Pokud máte volno a nevíte, co se u nás děje, nabízím několik tipů na zajímavé akce. Praktická přednáška Simony Večerkové Základy první pomoci se chystá na úterý 22. září v 17 hodin na pobočce Sever v komunitním centru Pětka. Přednáška Proč naše myšlenky mohou zlepšit zdraví mozku i těla se koná v úterý 22. září v 17 hodin v Příboře. Junák Příbor chystá oslavy z tého výročí založení prvního skautského oddílu. Program zahajuje koncertem v pátek 25. září kopřivnický zpěvák Voxel. V sobotu 26. září kromě Dnu techniky můžete navštívit koncert Demos a Lauter v Daimonu od 20 hodin a 30 minut. Výstava ovoce, zeleniny, květin a hub při tradiční lubinské pouti se chystá na neděli 27. září v katolickém domě v Lubině od 8 do 18 hodin. Ovšem při zhoršení podmínek při koronaviru se výstava nekoná. Koncert pěveckého sdružení Kopřivnice se připravuje na neděli 27. září v Muzeu fojtství od 17 hodin. V pondělí 28. září se chystá svatováclavská horová pouť, oslava svátku národního patrona. Mše svatá v kostele Jana Nepomuckého na náměstí začíná v 8.30, pobožnost u kříže a sochy svatého Václava na Kotouči v 10 hodin a 10 minut. Filmový klub zve v úterý 29. září na dokument K2 vlastní cestou. Ve středu 30. září se můžete připojit ke květinovému dni. 24. ročník sbírky doprovází informační kampaň k prevenci nádoru ledvin a močových cest. Každý dárce obdrží kytičku a leták, pečujte o své ledviny. Přednáška Petry Stuchlíkové, klinické logopedky, jak u dětí rozvíjením řeči podporovat jejich emoční dovednosti, se chystá ve středu 30. září v 16 hodin v pobočce Sever v komunitním centru Pětka. Potřebujete poradit s používáním vašeho telefonu, tabletu či počítače, pak je tu mobilní centrum pro seniory. Seminář začíná 2. října v 8 hodin v učebně na radnici. Večer s cymbálovou muzikou Pramínky se chystá na 2. října v baru Queens. Přijďte si zaspívat lidové písničky, zatančit si, pobavit se a užít si tak tento páteční večer.